Tak ještě jednou dobrý podvečer, vítáme vás na adventním setkání v naší milované Rotavě. Prosím, potlesk pro kapelu Love Band, která nás uvedla do vánoční atmosféry. A teď už se na pódiu chystají naši zpěváčci z mateřské školky. Budou mít dvě písničky, po nich nastoupí na pódium sbor základní školy. A až dospívá sbor základní školy, tak vás chceme poprosit, abyste se nerozeběhli domů ani rodiče s dětmi z mateřské školky, protože mezi tím, co se bude zpívat, tak my vám tady rozdáme prskavky. Je to 500-600 prskavek, tak budeme rádi, když se zapojíme všichni, protože odhadem, když takhle koukám z pódia, tak nás tady tak 600 bude, tak jak to máme ve voku. Tak my vám rozdáme prskavky. Ty prskavky hoří minutu a půl. Tak vás chceme poprosit, aby děti měly krásný zážitek a my budeme dělat fotku ze zhora z dronu, tak aby nám co nejdéle hořely ty prskavky společně. Tak já potom přijdu na pódium a až si dáme pokyn, tak budeme všichni společně, rozdáme vám i 100 zapalovačů, tak věřím, že budeme sdílet ty zapalovače. Tak místo rozsvícení stromku, který už svítí před úřadem, protože šetříme stromy na další roky. Já už jsem říkal, že bychom každý rok káceli dva stromy, tak za chvíli nemáme co dávat před úřad. Tak místo toho stromu společně v 5 hodin rozsvítíme v celém areálu prskavky. Takže nerozeběhněte se a přivítáme potleskem naše zpěváčky z mateřské školky. Bye.
dřív, abychom my bez dárku měli se rádi. Ať každý člověk, co je živ, všimne si, jak život pádí. Chvíli se vrátit zpět, kde celý pokoj cukroví voní, kde zázraky se dějou hned, když zvonek zazvoní. Aby svět na chvíli stih, abys nedostal zas další svetr, taky aby letos napad sníh alespoň metr. Přeju si zavřít oči na pár chvil, jako tenkrát, když tichá noc hrála, jak táta stromek rozsvítil a máma se smála. Thank you.
Thank you.
tak, ale to byl malý potlesk, kdy přijde za to, co natrénovala základní škola. Super, tohle už odpovídá tomu, tohle už tomu odpovídá. Děkuji paním učitelkám, asistentkám, žákům a žákyním za krásné vystoupení. Pozor ze schodů. Pozor na kameru.